Tak hovoříme-li o obchodních centrech v České republice, můžete mi říct, jaký vývoj očekáváte v letošním roce, ale i dejme tomu s výhledem 5-10 let? Tak já si myslím, že z hlediska pohledu České republiky a finanční situace, která zásadním způsobem ovlivnila developery, dochází jednoznačně k velkému zbrzdění dalšího rozvoje. Takže dochází ke koncentraci na orientaci na fungující centra, to znamená na jejich rozvoj, a novým prvkem se stává redevelopment, to znamená, že práce s těmi stávajícími centry, protože probíhá polarizace center, to znamená, ta úspěšná se stávají ještě úspěšnější, ta méně úspěšná mají problém, to znamená cesta hledat, jak z toho problému ven, takže nové metody, nové přístupy a rozvoj stávajících projektů místo stavby nových. Budou vznikat samozřejmě nová centra, ale musí mít splněna úplně ty základní nejúspěšnější předpoklady pro to. Takže budou-li tyto předpoklady splněny, tak i nová centra vzniknou, ale už zdaleka ne v tom rozsahu, tak jak to bylo do roku 2008. Když byste měl pojmenovat ty neúspěšné kroky, které činí ty špatné managementy? Já bych nechtěl říct špatné managementy, samozřejmě je to otázka i kvality managementu, někdy je velmi zásadní, ale především bych, že to ovlivňují ty základní předpoklady, zda ten projekt má nebo nemá. To znamená, ať to jsou ty úplně principiálně, jako je lokace, to umístění projektu, velikost projektu, skladba nájemců. Velmi rozhodujícím a myslím si, do budoucna poměrně kritickým prvkem bude konkurence. To znamená, přestože projekt bude mít splněny všechny ty základní předpoklady, bude tam tvrdá konkurence, tak to bude velmi těžký boj. Kromě tohoto samozřejmě těch základních prvků potom tu úspěšnost ovlivňují i řekněme sekundárně, a to, jak jste zmínila, kvalita managementu, marketing a mnoho dalších věcí, ale velikost projektu a správná náplň alokace jsou, řekl, ty úplně tři základní klíčové pilíře, na kterých úspěšnost projektu závisí. Za jakých podmínek budou tedy vznikat ta nová centra, která jste zmínil? No, já si myslím, že ta nová centra rozhodně budou vznikat, pokud budou splněny příklady. Já budu určitě, víme v Ostravě, projekt Karolína, který se připravuje. To si myslím, že je zrovna projekt, který má všechny nejlepší předpoklady pro to, aby byl úspěšný, velikostí, polohou, konceptem. Takže pokud budou takovéto projekty, tak rozhodně si myslím, že ten prostor pro to bude, ale samozřejmě tím sekundárním vlivem konkurence. To znamená, že pokud by tyto projekty vznikaly bez konkurence, tak jsou mnohem úspěšnější, protože konkurence a tříštění kupní síly výrazným způsobem může zbrzdit nebo ovlivnit efektivnost projektu či očekávané výnosy. Zmínil jste projekt v Ostravě, ještě jinde cítit nějaký potenciál, teď mám na mysli, když říkám jinde, v jiných českých městech? Já bych si netroufl hodnotit, jestli ten potenciál je nebo není. Je to otázka vývoje. Před 5-8 lety jsme si říkali, když vznikaly první centra ve 100 000ových městech, že byly to velké projekty a tenkrát se nám zdály, že jsou tak velké, že nebudou fungovat. S odstupem 8-10 let ten trh je někde jinde. Dneska ve 100 000ových městech vznikají 2, 3, 4 projekty. Takže je to velmi relativní, ale samozřejmě dochází jednoznačně k posunu těchto projektů do menších měst. To znamená z těch 100 000ových do 50 000ových, 30 000. Bude-li to koncept, který bude odpovídat správnou velikosti a skladbě nájemců kategorii centra, to znamená lokálního, městského, tak samozřejmě tento prostor se domnívám, že existuje. Na druhé straně budou-li vznikat projekty, které budou mít tyto dobré podmínky a lokálně budou projekty, které budou starší a nebudou mít tu sílu obstát kvalitou třeba skladby nájemců, nabídkou, velikosti, tak samozřejmě tyto lokální projekty, které dnes jsou úspěšné, budou výrazně ztrácet. Nabízí se tady otázka, jak vy sám si představujete obchod budoucnosti. Tak teď to bude subjektivní odpověď. Samozřejmě já se domnívám, že obchod v budoucnosti může jít dvěma směry. Myslím si, že určitě elektronický obchod, internetový obchod bude nabírat na významu, ale myslím si, že pro budoucnost jako klasický obchod bude velmi důležité si vybudovat privátní vazbu. To znamená, obchod bude mnohem sofistikovanější, mnohem více orientovaný na služby. To si myslím, že bude ten nový prvek, který obchod možná následujících 10 let zasáhne právě vzhledem k rostoucí konkurenci. To znamená, bude-li stejná nabídka ve stejných projektech, zvítězí ten, kdo dá lepší servis, lepší informace, lepší péči o zákazníka. To si myslím, že ovlivní. To je ale hodně finančně náročné. Budeme toho tady v našich zeměpisných šířkách schopni? Já si myslím,
To je na jedné straně to je trend, na druhé straně v současné době ekonomický tlak a orientace na cenu vlastně vede k zákazníka k tomu, že je velmi opatrný, je velmi cenově orientován generálně. A to si myslím, že i náročný zákazník hledá cestu, jak ušetřit. To je prostě přirozené, myslím si, to je přirozené chování. A právě proto si myslím, že ty způsoby, kterými půjde obchod, že budou možná vznikat určité individuální trendy a bude hodně sofistikovaný, tak aby nezatížil do zásadní míry nákladovou stránku obchodu. To znamená, ta péče o zákazníka, ona může začít úsměvem, vycvičením personálu, ochotou a určitě ráda půjdete nakupovat do obchodu, kde se budete cítit dobře. Jde to o pocitu. A to si myslím, že je to, co přijde do obchodu nového, nebo pod tlakem, který je v konkurenčním boji, to je prvek, který si myslím, že bude získávat stále větší význam.